první sobotu v červenci otevřeli vinaři v Hruškách sklepy a nechali zájemce ochutnat ze své úrody. Už od 10 hodin dopoledne byli připraveni na první návštěvníky. A i když bylo opravdu velké horko, prostory před vinnými sklepy nebo přímo v nich se začaly rychle plnit. Hrušecké sklepy jsou hned na několika místech a tak dopravu mezi nimi zajišťovali koňské povozy. Již po 13. pořádáme den otevřených sklepů putování za vínem. Máme letos 22 otevřených sklepů, kde své vína prezentují vína jak vinaři, vyloženě, kteří se tím živí, tak i malí takový zahrádkářci vinaři, kteří to dělají jenom pro své potěšení a vlastně pro svou rodinu. Letos nám přibyli 3 noví vinaři, jsme rádi, že se zapojili a za to jim samozřejmě všem děkujeme, vůbec všem vinařům, kteří se zapojí do této akce a pomáhají. Můžete nám říct, odkud jste přijeli? My jsme spod Krkonoší, od Lomnice nad Popelkou. A vy jste přijeli speciálně na tuhle akci sem? Speciálně úplně ne, my jsme se přijeli podívat tady do krásného Moravského kraje a shodou okolností tady jsme zjistili, že je tady tahle ta krásná akce. Co jste dneska už ochutnali? Ochutnali jsme toho dost, ale ne, začínáme, jsme tady v druhém sklípku, takže teďka tady ochutnávám Cabernet Moravia a nemá to chybu. My jsme přijeli z Plzně. Co už jste všechno ochutnali dnes tady v Hruškách? Všechno, většinou zkoušíme bílé vína. Záleží nám hlavně na kvalitě, to znamená, že jsme se zaměřili jenom na určité odrůdy, protože samozřejmě každý vinař nabízí třeba 3, 4, 5, 6, tak my jsme si řekli, dáme si jednu, dvě a půjdeme všechny ty vinařství jenom ve dvou odrůdách a uvidíme, která nám bude chutnat nejlépe. Návštěvníci nejčastěji koštovali ročník 2014. Někteří vinaři se tu ale specializují na archivní vína a tak například u pana Richarda Tichého mohli ochutnat i starší ročníky. My se spíš specializujeme na vína, které jsou určené na delší ležení, to znamená, neděláme až na výjimky jako mladší vína. To znamená, že v podstatě nejmladší víno, které tady máme, je Rosé a je to ročník 2014 na všechny. Ostatní vína jsou starší, to znamená ročníky 13, 12, 11, až nejstarší tu máme 9. Tak jako ve všech okolních vesnicích, i v Hruškách jsou vinaři, pro které se koníček stal hlavní obživou a oni začali vyrábět ve velkém. Ti menší, co zpracovávají víno převážně pro své potěšení, jsou rádi, že mají komu tuto zálibu předat. Není to předmětem obživy, je to spíš jako taková relaxace při práci ve vinici a ve vinném sklepě a to vlastně takové oživení toho dnešního každodenního pracovního stresu a taková spíš relaxace a odpočinek. Je to součást vlastně takového obecního, kulturního, folklorního vinařského dění a jsou rád, že nejenom biznis do této stránky se vnáší, ale že je to takové neformální setkání se s lidma a příjemné jak pro toho vinaře, tak pro ty lidi, kteří do jeho sklepu zavítají. Naše vinařství je menšího rázu, obděláváme asi 2,5 hektaru vinohradu spolu se synem a s dalším synem. Máme kolem těch 20 odrůd vína, tak se dá udělat taká širší ochutnávka těch vín. Začal jsem vinař jako mladý kluk, vlastně dá se ve 20 letech, vysadil jsem první víno na Vastrmanech, teď už máme vinařství vlastně vinohrady ve 3 lokalitách tady. Neděláme to za zaměstnání, to náš koníček, bavíme se s tím. A už to vlastně přinášíme další generaci, jo. Mám tady nejmladšího syna, který tady se mnou, tak ten už bude přebírat za chvíli žezlo po mně. A si potom koupí jenom fajčku, budu se dnes zápraží, popije červené vínečko a mladý budou dělat. K příjemnému posezení u dobrého vína se odpoledne přidala také hrušecká cymbálová muzika. U pohárku a písničky tak mnozí návštěvníci pobyli do pozdních nočních hodin. Spoustu lidí z ty Hrušky pamatuje. Když potom někdo řekne ve světě, pil jsem víno z Hrušek, jo, tak se diví, ty jsi pil víno z Hrušek? Ano, pil. Jo. Tak je to nejenom jako, že to z obce Hrušky, ale jsou to kvalitní vínice, kvalitní vína a dobří vinaři a dobří lidi.